Čau lidi, vítejte u nové epizody naší PES série. Dneska nás budou čekat 4 zápasy. První proti Jablonci, druhý proti Teplicím, ten si budeme pouze simulovat. Další zápas je proti Příbrami, ten si taky jenom odsimulujeme. A na závěr si dáme derby se Slaví, který budeme hrát doma. Tak pojďme na to. Tak, už tady máme krásný nástup, tohle je takový méně důležitý zápas. Na Střelnici, na tom stadioně. Jo, tam ten plot mezi nimi. To není dobrý. To není dobrý, tady je... Jungas, tady je... Jungandrino. To je nějaký young boy. Tak, jdeme na to. Na zápas proti... Jablonci. Který je momentálně... Nevím. Jo, někde u nás. Ne. No, on remizoval, díky tomu jsme se posunuli na první pozíciu. Zab ho. Pozíciu? Já ho zabiju. Dobře. Pojď ještě. Yeah. Ty vole. Oni. Ne. Yeah, to není dobrý. Oj. Noka. To víš jo. Ty trapa. Jenom je tam jedna drobná změna v sestavě, chytá Heča. Milan. Heča. Kaš? Protože Milan to je bestie. Yeah. Milana by toto neohrozilo. Nikdy. Nikdy v životě. Bořena. A nám dal si skin. Koncentruj. Wow. No. Ty vole. Oh, to byla spíš střela. Oh, hello. Oh, hej. Ten narví tam. Ukovala mu. Bozis. Je. Skovíček. Tenčíček. Aha. A hruby. Hruby. Tak jsme 20 minut tady byli jenom u nich. A nebylo z toho ale vůbec nic. Kunga. Au. Ty prase. Ty dopitko. Ty hovado. Ajajajajajaj. Kaligara. Kaligula. Gulga. Jsem chtěl hodit triček a... A loketíček. Jo, měl loketíček. Triček, loketíček. Wow. Wow. Lord of the Rings. Trošičku. Co to bylo? Hoďa! Dobře. Alright. Oh, wow. Mám to yeah. Wow, ok. Hele, Adamek. Ne! To není Adamek! Ty vole, to je škoda. To je škoda. To bylo pěkný, ale. To bylo dobrý. Tam byla stará akce jako za mnoho let zpátky, když Pavel ještě hrál za Spartu. Chyta! Yeah! Unstoppable honey. Honey, bány. Wow. Ty vole, dobře. Co si dovolí? Dobře, Boza, pojď Vlasko, pojď! Jako za starých čársů, Božku, agresivní a govoru. Dobře. Asi korá, on ví. On ví, no. On ví, že měl padat, no. Tak, nastavuje se nula, ovšem stále se hraje. Tak to bývá. Starý dobrý pes pravidla. A nic, tyto! Já tak jo, nebo já nevím. Asi jo. Ježiš, dobrý, jsme dobrý. Napomínačka. Jsme dobrý. Poločistý skoro. Prdi do prdy. Oh shit. A Kanga přišel a moc dobře věděl. Tohle jsem nečekal. To bylo docela... Hipšman! Sorry, Hipšman. Chudák, ty vole, to bylo rád, že se zved ještě. Sorry, kámo, já jsem to tak nemyslel. Hlavně nedá... Strana volná, hany pane. Dobře, Hanis. Dobrý. Solidní výsledek 0-0 zatím. Bohužel chybí nám finální šance, ale... Jak se podíváme se teď, změní. Tak máme úplně všechno za hry. Rozhodně. Převahu. Přesně tak. Přesně. Vstupujeme do druhého poločasu. A zatím bez střídačky. Ano, srdečka odjela domů, protože mě to nebavilo. Rozhodli jsme se, že už hráči dál platit nebudeme. Ne.
Co? No! Ne! Ty bo! To snad ne. Jak jsem to tam pěkně udělal, viděl jsi to? Já jsem to neviděl, ale teď to uvidím. A pum! Leoš. Leoš, aha, se tam půjde plavší. Ty a Leoš na to, jaký dal pěkný gol Plzni. Nic tak moc. Na to docela kálí. Nic tka. Moc teda. Mamo! Sapa! To vole bacha. Tam. To vole ne. Ne. Musíme přidat a jde tam plavšič. A je po Bémi, no. Ale po Bémi, psychický po Bémi. Taky. Po Bémi. Tak. Dobrá rána od Matouška, Pavlík. Počkej, kdy ten hrál ve Spartě. Matouše. No, to je ofenzivní, to je, myslím. Ale hrál, byl aspoň. Já ze Spartě, nebo byl ze Spartě. Co děláš, ne? Co děláš, jsme tvoji, vole. Podívej se, hovado. Tady jsem ho měl asi vypnout s tím Pavlem. Takže já jsem se bál, že Pavel je moc agresivní. A uklidili tam dobře. Tedy. Jo, to dobře. Ne? Tak bohužel prohráváme v nevím kolikáté minutě. Tež ne. 1-0. 50 něco, 58. No! Já kouřili tam dobře. No. Kouřili dobře. To tak by neměl ani Liva. By neměl asi nikdo. Přichází Srdžan Plavšič. Odchází Landrýňu. Číslo 22. Racek 2. Racek 2. Jo, já hraju. Jo. Tak jo, tak teďka to rozjedeme, parádně jsi nahrál, parádně, dobře, no zase jsi nahrál. Děkuju, že jsem si mohl taky zahrát, jo. Už mi to stačí, ale. Není problém, anytime, any day. Čuka, oh. No, no. Tady, tady, ne. Narvi to tam. Hapa! Fauly, penalta, 10, penalta. Fauly. Pojď Bosku, pojď Bosku, pojď se ho. Dobře, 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 Bosku! No dobrý, no, tak faul, no. Jo, Bořek, jo. Jo, já jsem to hodně pomačkal. Já jsem to hodně pomačkal. Tam vezme. Bosku, musíš to hypnout. Měl by, no. Musíš to trošku... Hejpnout. Hejpnout. Hejbni se. Plečatý rozehrává balón na Matouška. Ty vole, aha. Hipšman na Sikoru. Koukám, že tam je taky půlka Pavel. Z Sparty, půlka Plzně. Pavel půlka. Bojuje. Dobře, Pavle, pojď. Třetí půlka Slávie. Heč! Ty vole, to, bylo, to zabrnělo docela. To bylo. Čunga. A dám! Kutky. Lejoš. Ah, to je Lejoš, ne? Sůčan. Again. Tohle nevypadá úplně dobře pro nás. Pavlík. Je. Musíš tam ho mít. Musím ho nemám. Tak. Tohle pojď ho. Pojď ho. Bylo zvláštní od Milana. Uhní. Všechno pokrytý mi přijde. Že jo? Já můžu pomoct, přátelé. Sudžan. Haha. Ne! Ah! Oh. Zabila se tam všichni. To bylo tvrdý. Zla, aspoň tu remízu. Tome. Ježiš. Kdo to byl? Hanous. Hannibane. No je konec, přátelé. Ještě, ne? Ještě není. Ještě není konec. Pojď tam, musíš centrovat. Jaj, no to není dobrý, no. Čemu tleskáš? Tyhle, to je škoda, to jsme měli celou dobu, no, to prostě byla jediná věc taková tam. Škoda, no. Tak, bohužel, Slavie vyhrála, Plzeň taky vyhrála. To znamená? Že? Ta tarada. Tada, jsme třetí. A musíme porazit tu Slavku. To je první prohra v sezóně proti FK Baumit. Což je smutný Jablonec. Baumit. Baumit nás porazil. Baumit. Jaký jsi Baumit? Bauhaus. Kaufland. Ano, teď se podíváme na Best Eishan.
Playa a to je Bruno Gallo, koho neznám teda. Děkujem. A máme tu další Best Playa Award ze South America a nevím kdo to bude. Burpengung. Gungung. Tak teď nás budou čekat dva zápasy, které si budeme pouze simulovat, aby jsme nahrali nějaký body zase. Potřebujeme nějaký ty body. První bude proti Teplicím. A vyhraje na 0. Slavě vyhrá na Plzní a Jablonec prohrál. Prohrál, takže bychom měli být druhý. A jsme druhý. Yes. Voboda. Takže teďka si dáme druhý zápas, který se bude simulovat. Je to proti Příbrami, ten hrajeme taky venku. A hraje se právě teď. A je z toho... Vyhráme 0. Slavka prohrává! Takže jsme zase první. Možná. Jo, máme lepší skóre. Jo, jsme první. Jej! My jsme první. A teď jim odskočíme na 3 body. Body. Možná. Možná, anebo bude třetí zase. Tak, jsme na krásné Letné. Oh. A začíná nám 298. páté derby. Jo. Je vyprodáno, tady jsou naši krásní borci, v brance už je teda zpátky Livakovič a sestava je jinak stejná. Tady jsou zelený pánové a tam nalevo něco takového divného, zvláštního. Jejich golman Vanucci. Kapitán Souček, který bude hrát stopera, protože a... proč ne, s Hovorkou. Protože to dává smysl. Protože Hovorka je... Idiot. Vošklivej. Ha. A tady jsou ale krásní borci. No. Akorát další změna je vlastně místo Leandrině hraje Plavšič. Bořil, Hušbauen, Olajinka, Stanču. Hušbauen, tady můžete teda vidět sestavu, klasický Plavšič, Hlošek, Skov, Kangarč, Kal, Mekroura, Hanous, Lám, Jemelka, Kadeřábek a Livakovič. A tady je takový hromada slavistů. Hromada masopustů, Coufalů, Bořil, Coufal, Souček a Hovorka. To je hrozně. Tak to nechceš. Coufal. Hložek! Nevím. Dostanču. Bořa. Máha. A zlatý kopačky. Tak a jdeme. Na to! Doufám, že to bude vypadat lépe ne... Joj. Trošku méně jsem to chtěl. Líp než... Než předtím a není tomu tak. Adam už tam nabíhá. A nic. Ne, ty vole, kdyby tam někdo byl, ještě, tak by se to odrazilo k němu a byl by z toho gól. Ale nikdo ho nebyl. Hužba! Dobře! Zab ho, Magora. Zase hrál. Jsi nahrál zase sám, ty jsi lakomej. Je to možný. Bum! Já! Ta by tam šla. Ta by tam asi šla, ale to byla dobrá bomba. To by účetní Vanuky nechytil. Účetní? Účetní. Hop! A na! Tyjo, škoda, že toho suka... Zabil. Nepoznamenalo. Nebo polozabil. Tak. Tak dáme si nějaký dash. Dáme si nějaký deše, treše. A centřík už tam letí a je to... Skoro gol. To byl Pavlík. Já nevím. Pavlíku. Hoďa. Fusilová. Pavlík. Pavlík bohužel netrefil zařízení. Trefil reklamní panel. Což je dobrý. To se počítá za půl gólu. Za půl gólu. Dneska Adam Hložek dá 2 góly. Jo. Hala. Fauly! Ty prase! Sešil. Je to vyhrocené. Bude tam hodně kartíček a... Pavel nedohraje. Hložek taky ne. Známí agresoři. Okej. Tak hele, teďka uděláme to takhle, jo, dívej se. Tak. A Dámek, ne. Nemám to. Pavlíček. Tak. Tak. Oh, hello. Tak. Yes! Wow. A byl to právě Plavšič. A byl to Srdžan Plavšič. Srdžan Plavšič dal gól hlavou. A zatelefonujeme si.
A jo. A tady byla docela dobrá do mezi nohama. Budou slo, a účetní banky. Předvedlo, že neumí. Předvedlo opravdu mi. To nebylo. A boom! No to měl chytit. Ejda. Bohuřa. Boom! Ah, tyjo, já už ji tam viděl. Já taky. Ten se jenom schvalil, účetní. A jinak to je jako normální, věřte nám. To ty tam sází dobrý bomby dneska, bože. Tam ten gol dá dneska, bože. Mančí na chudák šedivější. Každou neproměněnou šancí je šedivější, šedivější. Jako jílek každým zápasem. Prohraný. A ne, každým. Jo. Máš ho? Jo, jo. Jo, jo, jo. Mám ho. Tak tohle je. Tohle je takový vyničen. Tak. Au. Tak. Au. Takhle. Šmejde. Hele, mám. Hele. Já mám. Já mám. Ha. Ha. Je. Yeah. Ne, no, není kvůli. Ani ban. Má to? Má. Tutu. Ne, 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 ne. Na už to měl namáčku. Bohužel. Kunga. Trošku kručí. Tyhle zabíjačky, ty mám. No, a dám. Gol! Ne! Gol to není. Psím ho trefil. Vanuky ho. Banánučí ho. Vanuči. A je to kolo čas. A tak jako Slavie neměla nic. Ne? Bohužel, jsou to nuly. To není bohužel, to je. A tak pro atraktivnost. A tak to zase. Jo, začíná jo. Nám druhý poločas. Bereme nad Slavií. 1-0 z gólu v 16. minutě. Sadžan. Sadžan Plavšič hlavou. Pavle, neúnavně. Aj. Aj. Škoda Pavle. Pavle, nevadí to. Nevadí. To není na kartu, ale... Máš pšt! Pavel to myslí dobře. Teď spěděl, jak z toho byl smutný, on nechtěl. Jo, takhle. To tady nevypadalo na první pohled. Sorry. Jsi tam sbíral kousek vedle kotníka. Sorry, já to nechci. Sorry. Pojď! Ne, ani jeden. No. Co je? Co je? Co je? Hej! Takhle ne. Co je, dáš? Jako ukazuješ ty? Břepořko! A ty tvoj kopnul do Bořka ještě? Jo, hajdu. To je zase popásený ty. Nělča! OK. Dobrý karafet. Fus roda. Dobře, no. Pojď lámit, pojď. Ne. Pa, Plavšič. Kunga. Offside. To není. Ne. Olijanka. To je ve jméno. Olejnička. Olijanka. Tohle by jako pejvá gol. Tohle bylo dobrý. Kdyby to nestřel s námi To i z Příbramy by dali. Skovis. Aj. Tohle. Ahoj. Ba. Prdý. Nic jo. Prdý. Nebyl faul. Nebyl. Pojď pave. Pave. Ne, to byl Bořeček. Dobře, Pavel. Yeah. No, ještě. Ne, yeah. To musíš ho zabít. Dobře, Roura. To byl Roura. Už musel být Roura. To byl Roura. Centr, nahrávka. Tak lajna. To je... No, ne. Ne. Musíme střídat věcou. Ať to postužíme trošku ještě. Otužíme to, asi Bořek bych. Asi Bořek, no. Čemu bys ho chtěl dát ten gol, no. To se zavrnilo. Musí chce ještě. Ne, tyhle, bacha. Yeah! Nemá šanci, bratře, jo. Neprojdeš ty. A myslím, že s ním jdeš, jako víš co.
Na trash. Jako ne train, ale jakože dash. A nic, takže jsme vystřídali a neviděli jste to. Vystřídali jsme všichni tři, abyste to neviděli. Odešel Bořek, odešel Plavšič i Skov. Přišli adekvátní náhrady za ně. Aha, tak. No, ty to je škoda, kde Míha, to je zajíc, ne? Míha zajíc. Já už jsem teda ani nečekal, že to ještě odcentruje. Jo, teda taky ne, ale ještě jsem to rychle ťuknul. To je škoda, ale nakonec dobrý centr. Nakonec dobrá akcia. Dobrá akcia, která neskončila gólom. Bohužel. Bohužel. Tak. Žádný blbosti. Dobře, Pavel. Dobře, hele, ještě, pojď tam. Ne, dej to ty. Ne, proč? Taková tutovka. Nevadí, si s nima hrajem prostě. Kočka myš. Snad teda. Dobře! Pavlik. Oj. Znaš domačku. Ale vymotal jsem to. Ještě! Už je konec. Nepreč, ty. Jdi domů. Roma, do. Jablonec vyhrál, škoda. Plzeň taky. Ale jsme stále první, až jsme si udělali bodový náskok nad Jabloncem. Takže my doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila. Ze 4 zápasů jsme měli 3 výhry a bohužel i prohru, ale to nevadí, protože jsme stále první a budeme moc rádi za každý like, odběr, koment a do příště se mějte pěkně. Čau.